Muzeum Kobylí připravilo první jarní akci a opět velkolepě. Takové Velikonoce v muzeu v Kobylí opravdu stojí za vidění. Pojďte se s námi podívat, co všechno tetičky z Kobylí připravili. Dneska tady máme Velikonoce v muzeu, které už jsou v podstatě tradiční akcí, protože už je pořádáme několikátým rokem. A máme tady ukázku takových těch zvyklostí a činností, které se prováděly na Velikonoce. Ještě je ukázka toho pečení, co se na Velikonoce jako peklo. Mimo jiné tady máme mini jarmark, takže v tom mini jarmarku můžete vidět strýčka Miru, jak plete žilu a otlouká píšťalky. Pak tady máme děvčata, který umí překrásné kraslice. Máme tady tetičku z Bořetic, máme tady tetičku z Valtic. Máme tady tetičku z Násedlovic a tetičku z Borkovan. Naše činnosti vždycky, nebo tady naše akce doplňuje patchworkový klub z Brna, takže ty tady jsou každý rok a jsou na Velikonoce i na Vánoce. Mimo to jsme měli krásné vystoupení folklorního kroužku Slunečko, které nacvičila Janička Otáhalová. No a potom tady nesmí chybět ta kavárnička u tetiček, kde ta se napeklo spoustu jako dobrot, jako velikonočních. A my jsme se dneska rozhodli, že nebudeme za ty tetičky, ale že budeme za ty paničky, takže jsme oblečený trošku teda jako jinak, ale aspoň jednu si vyzkoušáme, jak je to, když jsme nastrojeny. My vás aspoň vidíme i v jarním oblečení a nejenom stále v krojích, takže je to úplně úžasný nápad. A já se jenom pozastavím nad tím, co jste všechno napekli a jak dlouho jste to připravovali. No, připravovali jsme to včerejší den a ještě tam něco dneska. Máme mazanec, máme velikonoční sop nebo věnec, máme klasické bomby, potom máme velikonoční vajíčka a velikonoční zajíčky, máme dva druhy nebo tři druhy bábovek, potom máme linecký vajíčka. Ježiš, na co jsem ještě zapomněla? No, máme i slaný, takže máme slaný šneky, slaný tyčinky. Pletení pomlásky a výrobu píšťalky měl na starosti strýc Mirek Tlach. A nás moc zaujalo, jaká že se to básnička říkala píšťalce, když se vyrábila a otloukala. Budíš i záznamem pro budoucí generace. Otloukej se píšťaličko vrbová, vrbová, nebudeš se otloukati, budu na tě žalovati, císaři pánu, on ti dá ránu, až odletíš ke zlatému džbánu. Huš, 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 vezmu na tě nůž, vezmu na tě zavíráček, budeš zpívat jako ptáček. A je hotovo, povedla se. Naši akci vždycky provází, nebo doprovázejí dílničky jako pro děti, takže tady taky už jako leta s náma paní učitelka Blanka Helešicová, která má dílničky, a dneska je tady ještě tetička ta z Násedlovic, která tady má taky takový mini tvoření. A ještě ta, co jsme si nachystali, jak jsem zapomněla, ta, že Pavel Kuba dělá jarní míchaný nápoje, jak v dětské variantě, tak v dospělácké variantě, takže to je taky takový barevný jarní. Máme tady výstavu linoritu a koláží žáků Františka Peřiny a Vladimíra Otáhala, ale to jsme našli v muzejním archivu a to už jsou věci staré, takových 40, 50, některý 60 let, takže se tady třeba někteří návštěvníci můžou poznat. Tato nádherná výstava byla k vidění právě v prostorách, kde byl jarmark s malovanými vajíčky a patchworkem. My jsme zavítali ještě za dětmi na dílničky. Teď jsme přišli do dětských dílniček a my tady máme zrovna děti ze Slunečka, které vystupovaly. Takže holčičky, co si tady dneska vyrábíte? Já si to vyrábím vajíčko. A co na tom vajíčku je, co tam maluješ? Ovcu, králíka, kuřátko a vajíčko. Tak a dělá tady někdo něco jiného než vajíčko? Tak co ty vyrábíš tady? Já tady dělám zajíčka. A ukáž, jak si ho namalovala, ukážeš to na kameru? A kde má zajíček hlavičku? Tady. Výborně. Musím to ještě slepit, aby měl zajíček hlavičku. A my tady máme i zástupce z řady mužů, takže co ty tady dneska maluješ? Taky zajíčka. A kam si ho potom dáš, nebo jak ho domaluješ, tak kde ho umístíš? Tady do pokojíčku si ho umístím třeba na parapet. Jaké další akce v muzeu v Kobylí chystáte? Tak nejbližší akce bude 14. dubna
A bude to takový jarní typický nebo řemeslo, starý, kovářský, takže máme pozvanýho kováře, který bude ukazovat to kovářské řemeslo, jak se dříve teda jako provádělo, takže ne žádná elektrika, ale prostě výheň, uhlí a bude u toho mít výstavu, budeme u toho mít i kulturní program a aby to bylo stylový, takže máme pozvanýho hudebníka pana Kováře, který teda zahraje tady místní na, myslím, že mám basu, pak tam bude houslista a piano, takže to bude taková trojka, takže bude hudebně doprovázena, na to se moc těším. A potom velká akce, která nás čeká v létě, uprostřed léta, budeme mít letní podvečer ve stylu 60. let, pracovní název asi, já nevím, Květinový děti, takže písničky Starci na chmelu a prostě tady takovej ten styl těch písniček. A spoustu dalších a dalších akcí tetičky z Kobylí připravují, tak si je nenechte ujít.